na mě ani nemluv. Akorát, že já jsem tak trochu špinavá. No, to si pořád. Ty jsi špinavá holka. Prosím, ať se u někoho objevím, prosím. Ježiš, já jsem u něho. Pak musím mít takový ještě stíl. Běž ode mě. Já ti říkám, běž ode mě, já chci hrát solo. Ale já jsem ti chtěl dát pusu. No tak běž západ. Gej! Danieli, klid, musíš být ticho a poslouchat zvuky. Jo. Pardon. Koho má pažout za zabijáka sebo? Freddyho Krugera. Já už spím, ty vole. Ne. Do prdele, tak to jsem pojezl. Proč musíš jít první po blondýně, ty vole? Máš proti mě. Takže jsi hnusná. Jo. Nevíš, co máš ty za hudbu. To pažou ty zase prů zlatý prů, ale jsme... A slyším panenky, jak zpívají. Čau, mami! To co, to? A co děláš, mami, když jdu za tebou? A protože mě asi hodí, ne, Freddy, když jdu, ty vole. Fuj, já jdu spát. No. A sakra je u mě. A já spím. Tak a to, asi to jsem dělala, no. On právě, ty ho nevidíš, dokavať nespíš, víš? Ne. Pomoc. Kam jste zdrhli? Já nechci spát. Vyleč mě. Vyleč tam mě. Počkej, my nevíme, kde seš, tu musíš někoho potkat. Díky moc. Ať si kdo jsi. Freddy, nech mě. Kde je ten svalovec? To mě pusr, ty p***k na můj záda. Jo, ten boxer, tebe já. Jo? Ne. Zachraňte mě. Na ničku koukej kolem sebe, jestli je u tebe. Vidíš někde Kudra? Jasně, že je u něj, vole, Dadenček nic neřekne, ty vole. Tak on mě neviděl, ne? Aha. On jako pověsíš na hák, tak se vlastně jako by probudí a nejde, už mě nevidí. Já nechci spát. Já jdu pryč. Já nechci. Já budu utíkat jenom a nic víc. Dej nějaký generátor. Uj, tady je oheň. Já nechci spát. Do prdele, ty vole. Když nějaký debil nevezme neviditelnýho, tak si vezme Freddyho Krugera, ty vole. A když to není Freddy Krueger, tak je to pak skurvený. Ne, do prčic. Tak to jdu pryč. Nejhorší zabijáci, co můžou být, ty vole. Tak to se mejlí! Kde je vlastně zabiják? Teď. Pažout. Jo. Pažout, já nechci spát. Nechoď ke mně. Tak já slyším ty paniky, jak zpívají. La. Se zbudím. Jo, ty jsi tady, nech toho. Já nechci spát. Andreo. No. Ty se zbudím. A teď spím. A ještě někdo poprát propustím tě. A nebo ještě pověsí. Já potřebuji pořádně propleskat. No tak to bych tě musel potkat nejdřív. A kde seš? To ti tak děkuju. Fakt děkuju. Yeah. Já tě propleskám, když mi řekneš, kde seš. Ne, když jdeš po druhý vysa, tak seš mrt. Právě ne. Jo, on tě nemá, jo? Jo, to. On tě nemá na zádech, Kudr? Ne, nemá. Prdele. Ne, on už uspává Aju. Ne, on se vykašlal právě na mě, protože já mu utíkal. Hej, pomůžete mi někdo? Dadečku, mě jako nohodíte. No v tom červeném svetru, takže já nemůžu. Já mám poslední, toho potřebuju, poslední. Já vím, no, ale... Vado, pojď sem. Čekej. Hej, dobře. Pojď sem. Nebo ne, to není Vado. Já jsem blondýna zbindil. Díky. A strhej, ty bogy, on mě nechá prostě zbytečně chcít, no,
jsem ty děvko. Promiň, Vado, ale já jsem to nevěděl. No to mě poser, ty vole. Vypadni pryč, nešaj na mě, nehmitej na mě. Nehmitej, vypadni. Nech tě vej, nečum na mě. Puseran, ty. Prý, já spažu tomu vůbec, pojď těm, jak to stvoj. Ale chtěl jsi se probudit, už jsi zhůru. Nechci, pravda. Debile. Debile. On tady bude, bacha, on tady bude. Pa. Slyšíš ho? Nevidím, jsem vonný. To je jasný, že tady je. Tak když takhle mluvíte nahlas, tak jsem věděl, že se musím vrátit, ne? Je, já viděl. Ale. Hele, když ti mluvím ten generál, tak si probereš. Ne, prosím, prosím. Ne. Rádi do prosím, já to musím mačkat. Ne, já to musím mačkat. Pomoc, já, pomoc, prosím. Já daličku nemůžu, on mě honí. Děkuji moc. A ještě jste nesměli do očí. To si pěkně hrábl. Hlavně musíš být potichu, Danečku. Jo. Chápeš to, když tě někdo zachraňuje? No právě no, ty jsi říkal, že to se bavili o záchraně a já věděl, že tam mám jít. Musíš být potichu. Ty si uvědomil, že ten zabiják s náma je na dispozici. Prozradíš vlastně všechny. Ej, vy nechceš už tepažu, že se rád baví tě to slovo. Už ne. Ach jo. Tvoj. Takže si jinej. Ty se vidět. Hej! Tak. Nezabij mě. Ticho buď. Buď rád, že jsem tě oživil. Ty je tu. Já vím. Ale on se neumí trefit. Ne, jdi. Ne. Easy, je to tam. Ale já mám další. Yes. Jdeme otevírat. Je to tam. Jo. Je to tam, duši, guys. Jdu tady, jdu otevírat. Táhni, Wando. Ty vole, nechceš mi nechat na pokoji, jsme jde. Yes, Wando. Já budu dělat. Jo. Pojď mi vylečit, on sem ještě nejde, až to otevře. Už sem jde, dobrý, dráme. Už jste jistá, já jsem poprvý vyhrál, já jsem vyhrál. Ty vole, to je tady taky se. To je složitý. Já jsem vyhrál. Šikulka seš. Je to tam, jo, další výhra. Je to tam. Hustý. Ach jo. To zbývá. Vyhrál jsme všichni.
Ne, dává pasti na zem. Jo, proto se jmenuje trapper, ty vole, logika, nepejsat. A slyším první. O, číča tady nějaká. Čau, kočko. Čau, jsi ty, jo? Jo. Ti to pomůžu opravit, jo? Tak jo. Hlavně to neposer. Neboj se, poseru. Já vím, já si myslím, že jste nic jde. To nás asi vyčapal teď, Jorge. To asi myslíš dobře, Bytě. To jsi úplná Jolanda. Já si myslím, že to někdo bude, když jsem teď, no a není to tady. A ještě bych řekl Danilo, že určitě bude někdo někde u generátoru. Dobře, Číčo, děkuju. On vidíš, šikovný, ani to neposral. Neboj se. Ej, tak ale na začátek dva ty generátory si děláte srandu, ne? Jeden. Akorát, že dlouho opravovali. No. Tak kde je ten kočičák, který nás nahání? Pořád jsem ho nenašel. Já už ho viděl, už běžel kluce kolem mě. A. Ty Číčo, musíš pomoct? Tak pojď, Číčo. Easy. Hej. Víš to úplně daleko teď. Kde je ten kočičák? Jsem ho neviděl, jenom jsem slyšel. Já vím, ale já taky no, teď jsem radši prchla. Si dáme solo práce. Jo, pojď solo, já to opravím. Neskováváte se, doufám, do sesíli. Ne, to mi nedělá. Jo, skovám se. Srabe. Hej, prošel jsem a paní kou... Jo, před chvilkou, no. Tak před dvouma minutama asi kolem mě prošel. Ach jo. Já jsem takový noob v tom. Tady jedno, Danečku, to hraješ první den, nám to taky nešlo hned poprvé. Přesně jako mě. Já měl docela strach, jak si říkal, neschováte se ve skříni a Vado říkal, že jo, tak já v té skříni byl, říkám, ty vole. Dobře, kočičák. Tady jsi to prošel kolem mě. Jaký kočičák to opravil? Já jsem se chytil. Já. Dobře, kočičák. Oh. Jsem se tam schoval za ten generátor a Daneček kolem mě proběh. Omega. Že slepej. Je slepej, no. Kolo mě teď taky prošlo. Na mě teďka kouká. Jo, pravdu. Hlavně když to vezmeš, ty vole. Já mám svítící hlavu, ty vole, on ti mě nevšim, ty jo. Danečku, musíš koukat na ty generátory, ty, já jsem si to tam popravoval celou dobu a ty jsi stál kousek ode mě. Já tady to musím prostě opravit. Už to skoro je. Tak dělej. Tak udám trošku to, ať má radost, Jorge. Ale Danilo, víš, že ty jsi zabiják a máš hodit ty mě a ne, že já budu tady běhat za tebou. Celou dobu jsem běžel za tebou. Dobře, kočko. Wow. Tak pojď, opravuj to. Tak, a pak mi to. Ne, jde sem. Sakra! Ne, nejde. Pojď. Kdyby jsi Vado poslouchal, tak honí pažouta. Já už nemáhaj. Jo! Já si ještě budu dělat srandu. Nebudu já taky. O, tady to. Nebudu ho trápit. Tak jedny jsou otevřený, jo? Čau, Vado! Na tu srandu to bych chtěl toho baterku, sakra. No právě, no. Ahoj, Andreo, kočko, jedna. Já chci, aby mě to naháněl. Hej, to je taková zábava vidět to prostě, jak jde. Kožíšku. Hej, kočko. Kožíšku. Pojď pod za mnou, a ty jde za mnou. Hej, polo. Kdo to tady je? O, to si děláš prdě! Děj.
Já tě umlátím na zemi, jo? Domlátím. Aha. Já ti dám, že mě budeš mlátit, já ti uteču. A pojď sem. No tak tady mě tam hoď. Tady už vlastně nemůžu. Ne, můžu, aha. Hej, já ti dám. Jsem tady vyzkoušel, že bych... Hej, počkat. Já tě mám na rameni. Díky, kočko. Hej, počkat, slez z mýho ramene, já nechci, abys jsem tě tam měl. Ne, tady. Slovo nemůže slíst. Jedině, když se ti vyvigluje. Pry, hej, jsme s mýho ramene, já tě tam nechci mít. Jdeš, mate, ty jsem tě léčil. Kde jste? Z baráku. Ve sklepě. Před barákem. Jestli víš, kde máš sklep. To se ho nebudu hledat. Kde ho vidíš? Fuck. Já ho vidím. Jo. Já to ho koči. Oh, to si děláš srandu, tady už to je otevřený. Kdo zdr? Je to otevřený. Nikdo, no, nikdo nezdr. My si tu s tebou hrajem. Všichni trolíky dá, nikdo nezdr. Čuču. Nikdo nezdrhne. Ty mě fakt jako nevidíš, jo? Jsem naproti tobě. Já vím. Čau, mami. Ahoj. Ahoj. Ty jsi fakt, mami. Tak zdrhneme, ne? Ať už můžeme hrát další hru, ne? Mě zajímá, jestli se u mě objeví. A on se asi neobjeví. Já stojím... Vy jdete tudy, jo? No, on stojí u těch prvních dveří, ne? Jo. Tak co, jde za mnou? Já nevím, ale já už zdrhám, ať můžeme dát další hru. Jestli teda najdu ty druhé dveře. O, oh my god, lul. Hej! Za tebou, za tebou, za tebou. Oh. Já tě nevidím. Tady. Kde seš? Hej, kde seš, já tě nevidím. To tak, ty srando. Ty krásu. Tak už zbýváme jenom midi. Je, yeah, sorry. Tak jde, stejně tady jdeme. Zatím se nemusí dojít, stejně se to nic nepřidává. Ach, já jsem nikomu nezabil. Zbýt, já bych měl tři, ne, tak ona...